Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme dvouhodinové vysílání, dvouhodinové proto, protože se nám do pořadu přihlásí opět Jirka Havel, který vede tu skupinu odborníků, jenž měli tedy 26. na Letné v Praze demonstraci, a poskytne nám další informace a zejména rady a postupy při řešení problémů, které nám způsobuje stávající Fialová vláda. Takže dnešní pořad bude takový živý, bude interaktivní a uvidíme podle času, možná, že zbyde i prostor pro vás, pro naše posluchače, ale uvidíme. Každopádně, než se nám Jirka připojí, tak přejdeme rovnou k dnešním zprávám, protože ty jsou samozřejmě velice důležité, zásadní a zajímavé. Začněme Německem, protože bezmoc a neschopnost německého ministra obrany, nebo spíše německé ministryně obrany, lépe řečeno, se projevila v plné své kráse. V Berlíně proběhl takzvaný summit o munici, a to přímo v kancléřství Bundeswehru. Bundeswehr má na základě výsledků tohoto summitu munici pouze na 1 až 2 dny války. Bundeswehr by mohl vést pozemní válku o intenzitě bojů právě probíhajících na Ukrajině pouze 1 nebo maximálně 2 dny. Poté by německá armáda jednoduše skončila. Jde o plnohodnotný skandál, který i zpochybňuje územní celistvost Spolkové republiky. Bundeswehru hrozí, že se stane terčem posměchu celému světu. Kromě toho, že Ursula von der Leyenová, Annegret Kramp-Karrenbauerová a nyní Christine Lambrechtová, což ty dvě první zmiňované jsou bývalé ministryně obrany Německu, Christine Lambrechtová je stávající, byly vždy ženy bez vojenských zkušeností, právě působících na vrcholu ministerstva obrany, které neměly čas se s tématem seznámit. Bundeswehr je schopen působit pouze v omezené míře. Protože kromě neustálého nedostatku náhradních dílů postrádá armáda, letectvo i námořnictvo ve velkém munice, v případě nouze mohlo být Německo ve válce jen pár dní. K čemu jsou potom drahé zbraňové systémy? V kancléřství se konala k tomuto tématu schůzka, takzvaný muniční summit, jak například informoval německý T-Online. Ukázalo se, že ministerstvo obrany je dlouhodobě, řekněme, lajdácké, protože Německo se mělo zásobit municí na mezinárodním zbrojním trhu mnohem dříve. Ale pro Německo je nyní příliš pozdě, protože mnoho jiných zemí bylo rychlejších a již dávno odevzdali své objednávky nebo arzenál jednoduše skoupili. Dále není žádným tajemstvím, že Německo není schopno samo sériově vyrábět střelivo, ale musí je dovážet především ze zemí, jako je Čína. Je ironií, že se jedná o zemi, která by v případě pochybností byla spíše více na straně Ruska než NATO. Opoziční německá strana AfD vystavuje obranné politice Scholzově vládě a předchozí vládě Angely Merkelové velmi špatné vysvědčení. Mluvčí pro obranou politiku poslaneckého klubu AfD Rüdiger Lukasen vysvětlil, cituji, Bundeswehr by mohl vést pozemní válku o intenzitě bojů na Ukrajině pouze 1 nebo 2 dny. Poté by německá armáda skončila. Jde o plnohodnotný skandál, který i zpochybňuje územní celistvost celé Spolkové republiky.
Spolková vláda již dávno dosáhla limitů svých možností, pokud jde o zadávání zakázek. Žádné zrychlení není vidět ani na velkém vybavení, ani na munici. Dodávka bojových vozidel ze zásob Bundeswehru na Ukrajinu dokonce vykazuje sestupný trend v německých ozbrojených silách a urychluje ho. Z pohledu poslaneckého klubu AFD by spolková vláda měla předložit životaschopnou koncepci přestavby celého Bundeswehru, tedy německé armády. Místo toho demonstruje bezradnost a nekompetentnost ministryně obrany na muničním summitu vedeném spolkovým kancléřem. Nyní se přesuneme do Spojených států amerických, protože z USA se stále více šíří špatné návyky, kterým lidé v Evropě podléhají. Takzvaný černý pátek, Black Friday. Je to zoufalý pokus vytáhnout lidem peníze z kapes. Černý pátek je ve Spojených státech pátek po dni díku vzdání, protože den díku vzdání připadá vždy na čtvrtý čtvrtek v listopadu. Následující pátek začíná tradiční rodinný víkend a začíná sezóna svátečních nákupů. V Evropě a především v Německu se stále více šíří další zlozvyk z USA, takzvaný Black Friday. Na základě krachu akciového trhu na Wall Street v roce 1929, ke kterému došlo ve čtvrtek podle místního času v USA a proto vešel do historie jako černý čtvrtek, se v Evropě, kde byl již pátek ráno, mluví o černém pátku. Černý pátek v USA je naproti tomu pátkem po díku vzdání amerických dožínkách. To je vždy čtvrtý čtvrtek v listopadu, tradičně špatný den pro krůty. Miliony z nich najdete jako hlavní chod na bohatě prostřených stolech občanů USA. Ale zpět k Black Friday. V USA tímto dnem začalo předvánoční prodejní sezóna. Velkými slevami a obrovským snížením cen chtějí maloobchodníci všech kategorií a obchodních sektorů povzbudit lidi, aby utráceli peníze, které pracně ušetřili. Již nějaký ten rok se tento zlozvyk prosazuje v Evropě a především hojně i v Německu. Nejde o to nabízet lidem za zvýhodněnou cenu věci, které skutečně potřebují, ale především o nesmysly a přebytečné věci tak levně, že občané ochotně otevřou peněženky a vzdají se tak svých posledních úspor. Na tomto nesmyslu se podílejí i mainstreamová média a ve velkém propagují různé kampaně. Black Friday, které se již dávno protáhly z pouhého jednoho dne na celý týden nebo dokonce celý měsíc. To, co opravdu potřebujete, není k dispozici, zvláště ne na černý pátek. Proto pozor, nejdřív přemýšlejte přes všechno reklamní bombardování, pak možná nakupujte. Tak a nyní se podíváme do Číny, té budeme dneska věnovat relativně hodně času. Pryč s komunistickou stranou Číny, pryč s Xi. Číňané protestují proti Zero COVID strategy komunistické strany. V Šangaji, Pekingu, Kantonu a dalších městech Číny se opět zavádějí přísná koronavirová opatření a lockdowny. Tentokrát už toho ale mají občané dost a vycházejí do ulic odvážně protestovat proti režimu. Tyto zprávy se nyní dozvídáme taktéž i z mainstreamu. Pryč s komunistickou stranou, pryč s Xi. Taková zvolání lze v současnosti slyšet v Šangaji a dalších městech v Číně, jak informovala německá veřejnoprávní a mainstreamová média Tagesschau, Zeit, FAZ a další. V Číně se stále více lidí bouří proti strategii Zero COVID strategy, neboli strategii nulové korony komunistické strany, která už více než dva roky prosazuje přísný protipandemický kurz s brutálními opatřeními z Pekingu. Jakmile je někde hlášeno pár případů, je karanténa uvalena na celá milionová města. Můžeme si vzpomenout dokonce na 26 milionovou Šangaj.
Policie na demonstranty brutálně útočí. Šanghaj ale není jediným místem v Číně, kde se lidé i přes neustálý dozor odváží vyjít do ulic. Masivní protesty byly také v mnoha dalších městech, dokonce i na proslulé univerzitě Čigua v Pekingu. Z pohledu mnoha lidí strategie nulové korony již nedává smysl, protože virus již obletěl svět a vždy se do Číny vrací. Jak se kolektivní imunita šíří do zbytku světa, Číňané jsou izolováni. Dříve nebo později však tato izolace přestane být udržitelná, pokud Čína bude chtít nadále obchodovat se zbytkem světa. V současnosti však většina velkých měst v Číně podléhá novým koronavirovým opatřením. V některých případech byla pravidla stejně přísná jako na vrcholu epidemie. I v Pekingu jsou aktuálně opět zavřené školy, univerzity a obchody. Pokud to tak bude pokračovat, normalita se do země nikdy nevrátí. V Guangzhou, což je kanton, je dokonce opět zaveden úplný lockdown. Si Jin-pchingova vláda se marginalizovala, protože pokud čínská komunistická strana uvolní pravidla nebo dedramatizuje koronavirus, ti u moci v Pekingu se jednoduše demaskují. Pak by to bylo každému v Číně jasné. Co, že dosud přijatá opatření byla naprosto přehnaná a že mnohé hospodářské a sociální oběti byly naprosto zbytečné. No a my se samozřejmě k Číně ještě v dnešním vysílání s aktuálními informacemi vrátíme. Nyní se ale podíváme na Ukrajinu. Příliš mnoho darů pro Zelenského. Zeměm Evropské unie docházejí zbraně. Navazujeme na první zprávu nebo na první příspěvek dnešních zpráv. Mnoho západních zemí bylo po rozpadu komunistického mocenského bloku masivně odzbrojeno. Přesto rozdali velkou část svého zbrojního arzenálu Zelenskému. Teď jim samotným zbraně docházejí. Zpráva New York Times ukazuje dilema technologie zbraní, ve kterém se nachází řada zemí Evropské unie a NATO. Masivním úsilím se zoufale snaží zaplnit deficit provozního materiálu, který si sami způsobili. Nejméně 20 z 30 členských států NATO již nemá dostatek domácího vojenského materiálu k plnění základních úkolů NATO, jak uvádí zpráva na základě prohlášení vysokých spojeneckých zdrojů. Cituji, na Ukrajině, kde zuří kdysi nemyslitelná evropská válka, nyní skromné zásoby dělostřelectva, munice a protivzdušné obrany žvíká několik evropských vojenských mocností, kterým NATO někdy říká evropské bonzajové armády, kdy tímto termínem přirovnává některé evropské státy k miniaturním japonským stromkům. Jak poznamenává uštěpačně mainstreamový The New York Times. Dokonce i mocné Spojené státy mají omezené dodávky zbraní, které Ukrajinci chtějí a potřebují. A Washington se zdráhá dodávat jim kritické zbraně umístěné v citlivých oblastech, jako je Tchaj-wan a Korea, kde Čína a Severní Korea neustále testují hranice, jak dále uvádí New York Times. A zásoby zbraní se rychle vyčerpávají. Den na Ukrajině se rovná měsíci nebo více v Afghánistánu. To říká Camille Grant, vojenská expertka z Evropské rady pro zahraniční vztahy. Je to válkou orientovaný think tank vedený Karlem Bildtem a řadou podobných lidí. Například během letní války na Donbasu Ukrajina podle experta NATO vypálila 6 až 7 tisíc dělostřeleckých granátů denně. Ruské dělostřelectvo současně vypálilo 40 až 50 tisíc projektilů denně.
Pro srovnání, USA vyrobí pouze 15 000 projektilů za měsíc a většina zemí v Evropské unii neprodukuje žádnou dělostřeleckou munici. Zemím Evropské unie přitom nyní rychle docházejí zásoby zbraní a střeliva, které se darují ukrajinské vládě. Západní mocnosti se nyní snaží setřást bývalou sovětskou vojenskou techniku nalezenou ve starých zemích Varšavské smlouvy, která je vhodná pro ukrajinské systémy a kterou Ukrajinci umí používat. V rámci NATO se také diskutuje o restartu uzavřených továren v České republice, na Slovensku a v Bulharsku, které vyráběly dělostřeleckou munici v rážích 152 a 122 mm. Je to ráže vhodná pro ukrajinské jednotky ze sovětské éry. Na rozdíl od bývalého Sovětského svazu mají moderní dělostřelectva zemí NATO, které jim posílá Ukrajina, jen zřídka schopnost spolknout dělostřelecké granáty jiných zemí NATO. Výrobci zbraní jsou totiž komerční hráči a proto podle New York Times dbají na to, aby jejich systémy byly vzájemně nekompatibilní, aby se vyhnuli cenové konkurenci, když do systému později dodávají munici. Několik zemí má také vývozní omezení zakazující prodej zbraní do válčících zemí. Švédsko ignorovalo svou vlastní praxi v této oblasti, ale ne všechny země tak učinily. Německo se o tom dozvědělo a pocítilo to, když jim Švýcarsko najednou odmítlo dodat projektily pro protiletadlové střely německé výroby, které měly směřovat právě na Ukrajinu. Americký generál se vyjádřil k ukrajinské válce. To vyjádření je velice zajímavé, takže u Ukrajiny nyní ještě zůstaneme. Americký generál Hertling. Ukrajinská válka nyní vstupuje do nové fáze. Bývalý americký generál Mark Hertling kritizuje příliš horlivý optimismus po znovudobytí Chersonu. Předpovídá novou dlouhotrvající válečnou fázi a uvádí historické paralely. Bývalý americký generál Mark Hertling varuje před přílišným optimismem ve válce na Ukrajině. Od té doby, co se Ukrajině v polovině listopadu podařilo dobýt zpět důležité město Cherson na jihu země, sílí euforické hlasy v politice. Mark Hertling velel první obrněné divizi se sídlem v Německu a v letech 2007 až 2009 byl velitelem 28 tisíci členného úkolového uskupení v severním Iráku a od března 2011 do listopadu 2012 velitelem armády Spojených států v Evropě. Hertling poznamenává, že mnoho politiků z ukrajinské strany navrhuje chopit se tempa, jak vysvětluje na svém Twitteru. Cituji, mnozí navrhují, aby Ukrajina udržela tempo proti Rusům na severovýchodě Donbasu a jela do Melitopolu. Ve stejné době dále na východ v chersonské oblasti. Obojí je jistě žádoucí, ale bude to těžké. Bývalý americký generál takto varuje i před přílišným optimismem. Ve své komplexní analýze se Hertling nejprve dívá na severovýchod do oblasti Donbasu. Od roku 2014 zuří na Donbasu zákopová válka. Hranice mezi lidovými republikami se stala zemí nikoho a Rusko se snaží konflikt zmrazit. Před 24. zářím ani na jedné straně nebylo mnoho územních zisků. Rozšíření této oblasti bylo dřívějším operačním cílem Ruska, o kterém se Hertling domnívá, že selhal. Přestože v posledních měsících probíhaly zuřivé boje a Ukrajina v této oblasti dosáhla silného pokroku,
Obě strany se vrátily do bývalého LOC, linie kontaktu, neboli takzvaná frontline. Hertling uvádí historické paralely k dějinám zákopové války a srovnává poměry v pohraniční oblasti Lidových republik Doněck a Luhansk s francouzským Verdunem v první světové válce a vysvětluje obtížnost takové války. Cituji. Zákop je vlastně rozšířená obranná pozice s minami, zakopanými jednotkami, předem naplánovanými dělostřeleckými a přímými palnými zbraněmi a otevřeným prostorem, který nenabízí žádné krytí. Je těžké na něj zaútočit. Jednotka může odejít, projít, podrazit nebo skrz zahrabaného nebo prorazit skrz zahrabaného nepřítele. Podle generála bude průlom v Donbasu těžký a bude trvat dlouho. Hertling totiž to dál vysvětluje, že takzvané průlomové operace Combined Arms se cvičí ve výcvikových střediscích americké armády. Používá se vše, co máte. Průzkum, potlačování, tanky, přesné dělostřelectvo, pěchota, ženisté a další. Průlom v zákopové válce vyžaduje kombinované zbraně, což je jeden z nejobtížnějších úkolů, jaké si lze představit. Průlom vyžaduje rozsáhlý výcvik, spoustu praxe, kombinaci zdrojů, které mají pouze pokročilé armády, a také přizpůsobivé a chytré vůdce. Hertling předpovídá, že ukrajinská armáda bude muset svést tvrdý boj. Bude to vyžadovat přesné dělostřelectvo, vynikající velení a stále se rozšiřující schopnosti kombinovaných zbraní. Nejen, že je to těžký boj, bude to také dlouho trvat. Bitva vyčerpá ukrajinské ozbrojené síly, ale v jeho očích bude ukrajinská armáda úspěšná. Jenom to nebude tak rychle. A toto je i odpověď na otázku, proč česká vláda odsouhlasila samozřejmě za miliardu korun výcvik ukrajinských vojáků na území České republiky. No a na jihu je hlavním problémem šířka Dněpru. Jiný problém vidí Hertling na jihu země. Boj vše v chersonské oblasti vyžaduje jiný přístup s využitím konvenčních sil, s dobrou inteligencí, solidní manévrovatelností a palebnou silou, přesným zaměřováním a podporou územních sil a odporu. Na rozdíl od útoku na zakopaného bránícího se nepřítele, jak je tomu v případě hranice s Lidovými republikami, bude tato bitva vyžadovat více manévrů, přesných úderů, speciálních operací a schopnosti překonat řeku. Hertling také kritizuje experty, kteří se domnívají, že Ukrajina se musí v chersonské oblasti posunout dále na východ. Tito lidé by měli vzít v úvahu kromě mapy Ukrajiny i šířku Dněpru. Navíc je fakt, že většina mostů ve směru východ-západ byla zničena. Když vidíte šířku řeky a zničení mostů, uvědomíte si, jak těžké bude překonat řeku s velkým počtem vojáků. Hertling se vrací do druhé světové války a problém srovnává s přechodem Rýna spojenci. Velkou starostí spojenců bylo dostat se přes Rýn a pokračovat v boji. Německé síly za sebou vyhodily všechny mosty, aby zabránili spojencům v postupu. Podle Hertlinga měly jednotky amerického generála Pattona to štěstí, že dobyli most poblíž Remagenu, a to nakonec znamenalo rozdíl. Podobně komplikovaná je situace v chersonské oblasti. Pokud je útok na zákopovou linii s porušením nejtěžším úkolem, pak překročení nepřátelské řeky a pokračování v útoku je druhý nejtěžší krok. Ukrajina prostě nemá jinou možnost.
překročení Dněpru je klíčem k pokračování útoku na východ směrem k Melitopolu a dále. Tato čtvrtá fáze války bude velmi tvrdá a dlouhá. Přesto je ex-generál přesvědčen, že Ukrajina může s podporou NATO a USA uspět. Hertling není jediným americkým vojenským expertem, který varuje před přílišným optimismem. Podle CNN řekl náčelník generálního štábu USA Mark Milley na tiskové konferenci krátce po znovu dobití Chersonu, že ruská armáda po téměř 9 měsících války nedosáhla žádného ze svých cílů a byla opravdu těžce zasažena. Cituji, Ukrajinci měli úspěch za úspěchem, řekl Milley, zatímco Rusové pokaždé selhali. Tyto neúspěchy, říká Milley, mohou Ukrajině dokonce umožnit prosadit něco, čeho vojensky pravděpodobně nedosáhne. A to znamená stažení ruských sil. Mohlo by existovat politické řešení, kdyby se Rusové politicky stáhli, jak řekl Milley. Chcete vyjednávat v době, kdy jste silní a váš protivník slabý. A je možné, že existuje politické řešení. Jen říkám, že existuje způsob, jak to udělat. Z toho důvodu navrhl Milley rozhovory na začátku mírových jednání a nebyl v Kyjevě dobře přijat. Milley tvrdil, že nyní lze vyjednávat z pozice síly. Podobně jako Hertling a Milley předpovídal o Ukrajině tvrdý boj, který bude trvat dlouho. Zároveň však také dal jasně najevo, že vítězství ruské armády směřuje k nule. Pravděpodobnější je scénář dlouhé zákopové války. Takže toto, vážení a milí posluchači, byl názor amerických, upozorňuji, amerických generálů, kteří sice naprosto zavrhují možnost, že by Rusko mohlo na Ukrajině vojensky vyhrát. Nicméně zde zazněla jedna důležitá věc, a to ta, že i sami Američané vysoce postavení navrhovali v Kyjevě nebo ukrajinské vládě jednání o příměří s Ruskem, což ukrajinská vláda naprosto odmítla. Tak a proto jsem tento příspěvek přinesl. Jdeme dál. Nyní se podíváme na energetiku, a to ve spojitosti s Německem a Katarem, protože ty podepsali dohodu o plynu. Katarský emirát a Německo se po dlouhém boji dohodli na dodávkách kapalného plynu. Dodávky však mají začít až v roce 2026 a bude se o ně starat americká skupina. Podle katarského ministra energetiky Záda Sharida Al-Kábího uzavřel energetický gigant Qatar Energy dohodu o dodávkách kapalného plynu do Německa. Plyn má být prodán americké společnosti ConocoPhillips, která ho dodá do Brunsbüttelu, jak řekl ministr v úterý při podpisu smlouvy v katarském hlavním městě Dauha. No a Katar chce od roku 2026 dodávat plyn do Německa. Dodávka má začít v roce 2026 a potrvá minimálně 15 let. Ročně se má dodat až 2 miliony tun. Qatar Energy také jedná s německými společnostmi o dalších dodávkách plynu, jak vysvětlil Al-Kábí. Cituji, máme dobré vztahy s německými společnostmi a s německou vládou. Plyn pro dohodu, která byla nyní uzavřena,
pochází ze dvou katarských plynových polí North Field East a North Field South, která leží u pobřeží státu Perského zálivu. Německý kancléř Olaf Scholz minulý týden pouze řekl, že nákup zkapalnělého zemního plynu LNG v Kataru není ještě smeten ze stolu. Cituji, německé společnosti vedou velmi konkrétní rozhovory, o kterých bych vám mohl říct více, než vám říkám nyní. To řekl v rozhovoru pro Focus kancléř Scholz. Německo se snaží chybějící dodávky plynu z Ruska nahradit mimo jiné dodávkami LNG, pro které se v Severním a Baltském moři staví několik nových terminálů. Katar je jedním z největších světových exportérů LPG. Bohatý emirát má po Rusku a Íránu třetí největší zásoby plynu na světě. Katar sdílí s Íránem největší naleziště plynu na světě, které se nachází u pobřeží země. Naprostá většina exportu směřuje do Asie, zatím primárně do Japonska, Jižní Koreje a Indie. Tady jen připomenu, že Japonsko na rozdíl od Evropy nepřerušilo dodávky surovin z Ruska a dále pokračují v projektech Sachalin 1 a Sachalin 2. Emirát a Čína nedávno podepsali dlouhodobou dohodu o plynu. Výrobce Qatar Energy chce během 27 let dodat čínské skupině Sinopec celkem 108 milionů tun zkapalnělého zemního plynu LNG. Ministr Al-Kábi uvedl, že jde o nejdelší kontrakt na dodávky plynu v historii průmyslu zkapalnělého plynu. První německé terminály LNG se chystají zahájit provoz. Zásobníky plynu jsou v současné době téměř plné, ale zkapalněný zemní plyn by měl přispět dodatečně, hovoří spolkový ministr hospodářství Robert Habeck ze strany Zelených o ústředním stavebním bloku pro zajištění našich dodávek energie v nadcházející zimě. Německo a další evropské země dosud získávaly LNG přes Nizozemsko, Belgii nebo Francii, především ze Spojených států amerických. Na jarním výletu se Habeck pokusil navázat dodavatelské vztahy s Katarem. Emirát prý chce dlouhodobé smlouvy. Dalšími významnými zeměmi vyvážejícími LNG jsou Austrálie, Malajzie a Nigérie. Tak a jdeme na další zprávu. Věc, respektive riziko, o kterém se v České republice vůbec nemluví, kdežto v Německu ho berou nyní už smrtelně vážně. To je riziko blackoutu. A že to myslí skutečně vážně, ukazují poslední kroky německé vlády. Pohotovostní plán výpadku. Spolková vláda se připravuje na nedostatek hotovosti. A nyní dobře poslouchejte, protože to může být i pro vás, vážení posluchači, takový návod nebo rada, jak se řekněme v otázce dostupnosti financí právě při výpadku zachovat. V pozadí se vláda, tedy německá, potom německá Bundesbank a finanční sektor připravují na výpadek proudu. Podle zasvěcených se uvažuje i o denním limitu na výběr hotovosti, aby se předešlo nedostatku hotovosti. Německá spolková vláda se připravuje na nedostatek hotovosti v případě výpadku proudu. To vyplývá ze zprávy agentury Reuters, která se opírá o prohlášení zasvěcených osob. Nouzový stav mimo jiné zahrnuje to, že Deutsche Bundesbank vytvoří dodatečné hotovostní rezervy v řádu miliard
aby byla schopna zásobit ekonomiku dostatečnou hotovostí v případě právě výpadku proudu. Plány také uvádějí, že vláda, tedy ta německá, protože česká vláda samozřejmě vůbec se na žádná rizika nepřipravuje a je jim všechno jedno, jenom čekají na evropská řešení, může omezit denní výběry hotovosti z bankomatů a bankovních přepážek, aby zabránila nedostatku hotovosti způsobenému nárůstem poptávky. V současné době probíhají diskuze mezi bankami a úřady o tom, jak co nejefektivněji rozdělit hotovost v případě krize a jak zajistit například přednostní dodávku paliva pro přepravce peněz. Podle agentury Reuters se na plánování podílí německá Bundesbank, Úřad pro dohled nad finančním trhem BaFin a několik asociací finančního průmyslu. Tisková agentura se odvolává na lidi, z nichž někteří informovali o probíhajících plánovaných rozhovorech pod podmínkou anonymity. Podle zasvěcených se krizové plány ještě zintenzivnily, a to kvůli napjaté situaci na energetickém trhu a ztrátě ruského plynu. Zpočátku německá vláda bagatelizovala riziko rozsáhlých výpadků elektřiny. Mezitím dokonce berlínská vládnoucí starostka Franciska Giffeyová veřejně prohlásila, že je rozumné v některých částech města nouzově vypnout elektřinu. Probíhající krizová jednání opět jasně ukazují, že hrozbu v berlínské vládní čtvrti berou velmi vážně a také to, jak těžké je připravit se na hrozící výpadky proudu. Přístup k hotovosti je pro Němce obzvláště důležitý, protože oceňují bezpečnost a anonymitu, kterou hotovost nabízí, a mají tendenci ji používat více než ostatní Evropané. Podle nedávné studie Bundesbank se přibližně 60% každodenních nákupů platí v hotovosti. Studie dospěla k závěru, že Němci vyberou v průměru víc než 6 600 euro ročně, a to především z bankomatu. Parlamentní zpráva před 10 lety varovala před nespokojeností a agresivními argumenty pro případ, že by občané v případě výpadku proudu nedostali hotovost. Už na začátku pandemie v březnu 2020 došlo k prudkému nárůstu hotovosti, když Němci vybrali o 20 miliard eur více, než uložili. To představovalo nový rekord, ale nezpůsobilo v systému žádné velké incidenty. Prudký nárůst poptávky v případě krize však mohl zvýšit citlivost úřadu a přispět k současným nouzovým rozhovorům. Jeden ze zasvěcených dokonce řekl agentuře Reuters, že německá Bundesbank si v současné době dělá zásoby, aby byla dobře připravena na scénář podobný tomu, který jsme viděli na začátku té pandemie. Slabé místo, které se při plánování objevilo, se ale týkalo bezpečnostních společností, které převážejí hotovost z centrální banky do bankomatů a bank. Protože na průmysl, který zahrnuje soukromé poskytovatele služeb jako Brinks a Loomis, se zatím nevztahují zákony, které upravují přednostní dodávky paliva a telekomunikace v případě krize. Existují velké mezery, to řekl agentuře Reuters Andreas Paulik, výkonný ředitel Spolkového svazu německých peněžních a hodnotových služeb. Obrněná vozidla by se musela řadit na čerpacích stanicích jako všichni ostatní. Asociace se minulý týden sešla se zástupci Bundesbanky a vlády, aby zdůraznila jejich požadavky. Musíme se preventivně vypořádat s reálným scénářem výpadku proudu, pokračuje Paulik. Bylo by naprosto naivní o tom v takové chvíli nemluvit.
No a podle průzkumu, který na začátku listopadu zveřejnila skupina Funke Media Group, se více než 40% Němců obává výpadku proudu v příštích 6 měsících. Německá agentura pro katastrofy doporučila občanům, aby si pro takové případy nechávali hotovost doma. Mezitím se německé finanční regulátory obávají, že banky nejsou plně připraveny na velké výpadky elektřiny. Úřady to považují za nové, dříve nepředvídatelné riziko, jak řekl agentuře Reuters úředník s přímou znalostí dané problematiky. V případě výpadku proudu by jedním z nápravných opatření pro vládu a úřady mohlo být omezení množství vybírané hotovosti, jak uvedl Insider. Podle německého bankovního průmyslu zastřešující organizace finančního sektoru považují banky plošný výpadek elektřiny za nepravděpodobný. Přesto jsou banky v kontaktu s odpovědnými ministerstvy a úřady, aby takový scénář naplánovali. V rozhovorech mimo jiné prosazují zařazení mezi kritickou infrastrukturu, aby jim bylo v případě přídělu elektřiny poskytnuto přednostní zacházení. Akutně ohrožen je i obchod, který stále více spoléhá na elektronické transakce a závisí také na bezproblémovém přísunu hotovosti. Většina bankomatů také nemá žádný záložní zdroj energie. Hotovost by byla jednou oficiální platební metodou, která by stále fungovala, jak řekl Thomas Leitert, šéf společnosti Comre, která městům radí, jak plánovat výpadky elektřiny a další katastrofy. Jak jinak se mají platit plechovky od raviol a svíčky, říká Leitert. Úřady dlouho varoval před riziky výpadku proudu, ale plánování bylo zatím nedostatečné. A já k tomu mám ještě jednu takovou zajímavost. Minulý týden německá média i mainstreamová ve svých zpravodajských relacích informovala o tom, že se Němci začali i ozbrojovat, že si začali pořizovat zbraně, a to právě jako v rámci prevence před blackouty, protože je každému jasné, že pokud by přišel blackout a trval by delší dobu, takže dojde k rabování. Takže z tohoto důvodu se zvýšil v Německu počet tedy nákupů, řekněme, zbraní a sebeobranných pomůcek. Vážení a milí posluchači, my si nyní dáme krátkou přestávku. Přihlásil se mi totiž Jirka Havel, takže si pustíme pár pěkných písniček a po nich se samozřejmě vrátím zpátky. Budeme pokračovat jak ve zpravodajství, tak v rozhovoru i s Jirkou Havlem. Takže zůstaňte u přijímače a za chvilku jsme. Vážení a milí posluchači, ještě jednou vám ze studia Berlín Svobodného rádia přeji krásný a příjemný středeční podvečer. Samozřejmě, jak jsem avizoval v první části, tak dnes máme dvouhodinový pořad. Ozval se už Jirka Havel, takže já vás jenom poprosím, chviličku vydržte. Já se s ním spojím po Skypeu a budeme si nyní chvilku povídat právě o těch řešeních možných, která se nám nabízejí. Tak Jirko, dobrý večer, zdravím tě ve vysílání, slyšíme se? Halo, halo? Tak Jirka, Jirku neslyšíme. Halo, halo, halo? Tak Jirko, možná si přenastav mikrofon, nejseš nám slyšet ve vysílání. Tak zkusíme to za chvilku, než se
ale s Jirkou propojíme, tak já tady mám ještě poslední zprávu. A tou jsou vlastně poslední události z Číny. Xi Jinping posílá na lidi v Číně tanky. No a Apple kolaboruje s komunistickou stranou Číny. V Číně komunistická diktatura nasazuje proti demonstrantům tanky. Apple spolupracuje s komunistickou stranou a blokuje služby v Číně. Guvernér Ron DeSantis varuje Apple před cenzurou Twitteru na západě. Tiananmen 2. Tak. Halo, Jirko, už se slyšíme? Ano, už se slyšíme, ano. Slyšíte mě dobře? Ano, vítám tě moc ve vysílání, takže nám to klaplo. Já teďkon právě, protože se nám to spojení na poprvé nepodařilo technicky, tak jsem se pustil do úplně poslední takový kratší zprávy, která se týká Číny, teďkon aktuálního dění, a já bych taky chtěl o tom si s tebou popovídat, takže jestli dovolíš, já jenom tu zprávu dořeknu a pak si budeme povídat už my spolu, ano? Tak, výborně. Takže ty je nám dvě. Diktátor Xi Jinping nasadil proti demonstrantům nyní tanky. No a o tom nejen německá média mlčí. Dramatická videa z Číny ukazují, jak strašidelné bezpečnostní síly oděné do nebezpečných obleků pochodují v římských želvých formacích proti demonstrantům. V Číně policie na ulicích a ve veřejné dopravě dokonce kontroluje lidem mobilní telefony, zda nemají videa nebo zprávy související s protesty proti lockdownům. Pokud se takovýto materiál v mobilním telefonu najde, dotyčná osoba je okamžitě zatčena a příjemci zpráv jsou vyšetřováni. A guvernér Floridy Ron DeSantis kritizoval Apple za údajné vyhrožování odstraněním Twitteru ze svého obchodu s aplikacemi na západě, zatímco největší světová počítačová společnost spolupracuje s čínskou komunistickou stranou a zakazuje funkci AirDrop v Číně, kterou uživatelé využívají ke sdílení videí a souborů bez nutnosti připojení k internetu. Bylo by obrovskou chybou, kdyby Apple podnikl kroky proti svobodě projevu na západě a přitáhlo by to americký kongres, řekl DeSantis. Neměli byste být komplicem čínského režimu, když se snažíte udusit Američany svou tržní silou, tedy ty výhrušky týkající se zablokování nebo odstranění Twitteru, a zbavit je práva vyjadřovat se. No a dokonce i moderátor Fox News Tucker Carlson přednesl jeden ze svých nejlepších monologů, který samozřejmě zveřejnil v televizi. Takže to je poslední zpráva k aktuálnímu dění v Číně. A teď už se tedy vrhnu moderátorsky na Jirku Havla. Jirko, víte, ještě jednou ve vysílání. Než se pustíme k těm tématům, co říkáš na to, že v Číně jsou proti lockdownům takový silný protesty, lidé toho mají dost, samozřejmě 26-milionový Šanghaj zažil ten úplný lockdown před pár měsíci. Ale na druhé straně, nebo na straně jedné, západní média strašně tedy podporují ty demonstranty na straně jedné, na straně druhé útočí i politici západní na čínskou, na čínský komunistický režim, ale přitom to byly ty západní, řekněme, vlády, které v posledních dvou letech zaváděly naprosto brutální, odporná všem lidským právům odporující koronavirová opatření, zejména pokud si matně můžeme vzpomenout na Kanadu, kde Trudeau nechával i blokovat peníze lidem, kteří podporovali demonstranty, agresivně nechal zasahovat proti těm řidičům kamionů a podobně. Nový Zéland, dále potom to byla Austrálie, která taktéž zaváděla naprosto šílené lockdowny, kde lidé nesměli ani vycházet z domu. Konec konců v České republice nesměli lidé přejíždět ani z okresu do okresu. A tehdy to bylo v pořádku.
Tak, dávám ti slovo. Tak, samozřejmě to, co se děje v Číně, je docela nevídané. Naše média, nebo i ta západní média, o tom samozřejmě úplně nemlčí, což je pochopitelné, protože Čína je takovým, řekl bych, velkým nepřítelem Západu. A proto veškeré protesty, které tam jsou, tak budou určitě medializovány, protože někdo má zájem na tom, aby v Číně došlo k určité revoluci. Mm-hmm. No, celé to vzniklo vlastně tak, že myslím, že v tom jižním kantonu Xi'an, tam vzhledem k tomu, že Čína a čínská města jsou plné covidových restrikcí. My si nedokážeme vůbec ani představit, jak silné ty restrikce jsou, protože kdyby měly být zavedeny u nás, tak to bychom se asi všichni okamžitě zbouřili. Tam jsou totiž lidé dokonce i zamykáni, zavařováni ve svých domovech, doslova a do písmene, neboť jim ty posluhovači režimu zavaří takovou petlicí hlavní vchod a nepouštějí je ani ven. Možná někteří z vás jste už viděli spoustu různých krátkých videí na internetu. Je šílené, co se tam děje. A právě v jednom takovém domě, který byl celý takto uzavřen, vypukl požár a díky právě tomu, že ti lidé se nemohli dostat ven, tak po rozšíření toho požáru tam zemřelo více jak 10 lidí a to byla taková jiskra, která zažehla to množství nepokojů v Číně. Jinak Číňané ti nazvali tyto nepokoje revolucí bílého papíru, protože sebou nosí bílý papír jako znamení protestu, takže je uvidíte na videích se čtvrtkou papíru v ruce. Dokonce nutno říct, že i média o tom píší, že je to největší vlna protestů za posledních 30 let a skutečně pokud vím, tak tam došlo možná už k více jak 30 demonstracím ve velkých městech. Ovšem to nejsou demonstrace, jak je známe my zde, protože většina čínských měst, jestliže nemá alespoň 1 000 000 obyvatel, tak to jsou místa, která jsou brána spíše jako vesnice, protože čínská města jsou velká. Já sám jsem byl v Číně a musím říct, že dokonce i v tom kantonu, ve kterém se stala tato věc a že když jsem projížděl těmi většími čínskými městy, tak jsem byl vždycky překvapen, jaký je tam mumraj, protože my nejsme zvyklí žít ve městě, které by mělo tolik obyvatel, jako má celá naše republika. A právě proto ty covidové restrikce tam působí velmi úmorně a dokonce člověk, i když to vidí, tak má pocit, že ta města se pro občany Číny stávají vězením. No a Číňané se zbouřili. Já nevím, jak vydrží Číňané dlouho, protože i podle některých snímků, které odtamtud pocházejí a které byly natočeny, i když se čínská vláda a policie a úřady, jak si sám zmínil, snaží všechno mazat, dokonce zakázali ten airdrop od Apple, aby lidé se nemohli domlouvat a šířit si ty věci mezi sebou, ale i přesto je teda Čína docela, řekl bych, v tuto chvíli v plamenech. Lidé tam bouří hromadně, dochází tam i k násilí. Myslím si, že tato situace má dvě řešení. Buď se režimu podaří potlačit tyto nepokoje a udělá to silou, jak už si zmínil, tanky a všemi možnými hrubými donucovacími prostředky. Ano. No a nebo se Číňanům podaří tu revoluci zažehnutou opravdu vybojovat. Takže já myslím, že spousta lidí teďko sleduje, co se tam v Číně děje a já jsem sám zvědav, jaká média nám budou, myslím, ty mainstreamová, dodávat aspoň pravdivé informace.
To, že samozřejmě je otázkou, jak velké ty protesty jsou. Každopádně, jestli je pravdou to, co vidíme a to, co slyšíme i z nezávislých médií, tak má Čína možná nakročeno nám ukázat, jak se to dělá, když potřebujete skoncovat s vládou, která je totalitní, protože v Číně vládne komunistická strana, a která si uzurpuje moc a dělá ze svých občanů otroky. Takže možná, že bychom se z části mohli Čínou inspirovat, protože ti lidé se opravdu zvedli a je vidět, že se zvedli pokojně a ty nepokoje, o kterých je psáno, tak ty vlastně jsou výsledkem toho, jak proti nim zakročují ozbrojené složky. Takže já doufám, že ten vývoj budeme pozorovat dál a uvidíme. Třeba jsme nakonec svědky překvapení z Číny, o které jsme si mysleli, že její občané jsou naprosto indoktrinovaní, zotročení a že poslouchají jako roboti, protože byli takto zvyklí konec konců jako většina asijských národů. Ano, Jirko, ještě právě tu druhou část té otázky, protože z tebe se stal vlastně občanský aktivista, jo, toho už se nezbavíš, to ti můžu zaručit. Tak prosím tebe, co říkáš na to, že vlastně 2 roky se možná ne v takové míře, že by na nás posílala vláda tanky, ale byly tu taktéž restrikce, lidé končili i ve vězeních a podobně, platili obrovské pokuty, samozřejmě i zasáhli, řekněme, policejní složky a pacifikovali lidi za marginální věci, jako že neměli nasazenou roušku a podobně. Co říkáš na to, že ta média vlastně celý ty 2 roky dělá s tím systémem a teď najednou se vlastně to, co oni podporovali, vysloveně podporovali, tak nyní kritizují, když se to děje na území jiného státu. Samozřejmě, že státu, kde tedy vládnoucí úlohu má komunistická strana, ale mně jde o tu skutečnost, že, ty, že ta pandemická opatření, protože to bylo všecko standardizované, v podstatě můžeme říct OSN, WHO a dalšími, Evropskou unii, tak co říkáš na tohleto? Protože já, mně to přijde, nebo ne mně to přijde, ale já to považuji za minimálně politiku dvojí morálky a za druhé za naprostou sprostost, že 2 roky tady vlastní lidi nechají se v tom tak říkajíc ráchat a nyní, když to dělá jejich, řekněme, politický nepřítel, tak se můžou přetrhnout o to, aby ty demonstranty podporovali a ten systém, aby v podstatě co nejvíc jako dehonestovali, jo, což teda, kdyby se aspoň omluvili, jo, tak jako to udělal teďkon jeden senátor v senátu, který se omluvil za to, že pošlapával, myslím v českém senátu, byl součástí toho pošlapávání listiny základních práv a svobod, tak člověk by to možná ještě tak jako vzal, ale v podstatě tady oni přeskakujou v podstatě z jednoho pólu na druhý úplně v podstatě bez jakýhokoliv studu, nebo nevím, jak bych to řekl. No já si myslím, že to je proto, že se jim to zrovna hodí, jo, protože samozřejmě, jak jsi říkal, byli jsme tady svědky mnoha covidových restrikcí, nemohli jsme ani do vedlejšího okresu a museli jsme nosit na svých ústech roušky a nemohli jsme navštěvovat své příbuzné a museli jsme dodržovat rozestupy. Prostě snažili se nás tady velmi a velmi, jaksi, dalo by se říct, skoro až zotročit, zposlušnět. Jo, to byl ten hlavní důvod veškerých covidových restrikcí, nikoli zdravotní důvody, a to my víme, protože je už teď mnoho, mnoho studií a mnoho důkazů na to, že tyto restrikce byly nefunkční od samého začátku.
Myslím si, že vzhledem k tomu, že média jsou poplatná tomu, kdo je platí a kdo za nimi stojí, tak právě proto píší tyto zprávy, protože teď se jim hodí a ta situace, kdy by mohlo dojít k oslabení Číny, která pochopitelně podporuje Rusko a země BRICSu. Takže já si myslím, že nehledejme zatím žádnou jaksi snahu konečně říkat pravdu. Je to čistě jenom další z mediálních manipulací. A aspoň to je tedy můj názor, soudě podle toho, co vidím na internetu. Každopádně my myslím, bohužel budeme ještě svědky různých dalších snah, aby se covidová agenda vrátila. My minimálně víme o tom, že Evropský parlament už teď si připravuje cestičku pro covid pasy, takže budou chtít opět nás tady očkovat. Tato agenda pořád dál jede a dokonce už jsem v médiích zaslechl zprávy o tom, že další varianta covidu může být daleko nebezpečnější. Prostě stejná blamáž, stejný princip, který už jednou použili, používají znova. A konec konců on ten archetyp toho té poslušnosti nebo toho vytváření strachu je pořád stejný. Všimněte si, že nejdříve to byl covid a náš strach z nemoci, nyní je to válka a náš strach z konfliktu. Je to stejný princip, akorát použitý v jiných souvislostech. A důsledkem je, že se lidé dále a dále rozdělují. Ano. A to je vlastně ten hlavní cíl, aby společnost byla rozdělená. Ano, a ještě předtím to byla migrace v roce 2015 a ano. Strach právě z té masové migrace, která mimochodem se teďkon opět samozřejmě rozjela naplno. A co je zajímavostí, to se mi do zpráv nevešlo, tak i sám Olaf Scholz, kromě tedy spolkový vlády, požaduje urychlená a zjednodušená řízení pro takzvané Einbürgerung, nejedná se o nic jiného, než o získání občanství, což je další samozřejmě pobídka pro migranty, ať už jsou odkudkoliv, k tomu, aby šli do Německa, kde v podstatě velmi jednoduchým způsobem získají to německé občanství. A to je opravdu tanec na velmi tenkém ledě. Nehledě na to, že nyní tam uzákonili, už to prošlo, ten takzvaný Bürgergeld, což jsou sociální dávky, můžeme říct. Dřív se to jmenovalo Hartz IV, nebo doteď se to jmenuje Hartz IV, ono až někdy v červnu příštího roku to vstoupí v platnost, ale už je to schválený, kde se tedy samozřejmě navyšují peníze, ten základ o 50 euro, ale už tam odpadly restrikce, neodpadly úplně, jak bylo původně zamýšleno, ale odpadly v tom smyslu, že nyní, když v podstatě ten člověk, který je doma dlouhodobě a nic nedělá a nesnaží se najít si práci, alespoň nějakou minimální práci nebo menší, tak dostává restrikce. Nepřijdeš na pohovor 30% dolů, nepřijdeš na přeškolení dalších 30% dolů, no a nevezmeš tady nabízenou práci, tak seš bez peněz, tak seš jenom na 10%. To teď odpadlo, nyní maximálně se může restriovat, nebo ty restrikce jsou maximálně do těch 30%, pak už se dál těm lidem na ty peníze sahat samozřejmě nesmí. Takže i to je takový, řekněme, zjednodušení a je to zase pobídka pro lidi, kteří prostě buď to chtějí dělat na černo a tohle to mít jako takovou jistotu, protože tam stát i platí samozřejmě za nájem, za bydlení, je tam jízdní jsou tam v podstatě velice nebo o mnoho levnější a tak dále, je tam spousta, řekněme, výhod,
Jo? No a potom je to pobídka i pro takový ty notorický nemakačenka, jak se říká, kteří v podstatě už tuplem nikdo k ničemu nedonutí. Takže to jenom na okraj. Jirko, pojďme se, než se dostaneme k tomu tématu, k té skupině odborníků, k Národní radě obnovy. Mně se to plete. Národní rada obnovy nebo Rada národní obnovy? Národní rada obnovy je to? Národní rada obnovy. Národní rada obnovy. Ano. Tak než se dostaneme, tak vážení a milí posluchači, 608 065 958 je telefonní číslo do studia. Nevím, jestli nám zbyde prostor na vaše telefonické dotazy, když tak to oznámím, ale můžete posílat SMSky od teďka, můžete se dotazovat, když už máme tu příležitost tady s Jirkou Havlem hovořit a ptát se na to, co vás zajímá, a nebo sdílet vaše názory a podněty. Jirko, vy jste pořádali vlastně tu demonstraci 26. na Letné, tak jestli k tomu můžeš posluchačům sdělit nějaké podrobnosti a hlavně výsledky, které z této demonstrace vyplývají nebo vyplynuly. Tak myslím si, že demonstrace proběhla dokonce, si myslím, hlavně v tom online prostoru velmi úspěšně, protože ji vidělo už možná v tuto chvíli několik set tisíc lidí, protože už jsem se snažil počítat dosah a myslím si, že z tohoto pohledu jsem spokojen, protože je důležité, aby řešení odborníků byla slyšet ve veřejném prostoru. My jsme to připravili tak, aby byly pojmenovány přesně ty kroky a hlavně ty požadavky na vládu. Ty požadavky na vládu, ty jsou rozeslány na všechny místa, to znamená vláda, zároveň i poslancům, zároveň i senátorům. Takže já si myslím, že to je jeden z takových těch prvních kroků. Těch požadavků je celkem 20, ty notoricky známé, kterými jsou snížení koncové ceny elektřiny na 100 euro, myslíme tím koncové, to znamená 3 až 4 korun za kilowatt hodinu a zastropování u výrobců, potom odvolání vedení ČEZu a energetického regulačního úřadu, neobchodování české elektřiny na lipské burze a prodávat ji chceme v Čechách za české ceny, dále zahájit plošný dotační program na zateplování. To je docela důležité téma, protože on sice je, ale je pouze pro důchodce a invalidy, kteří ho nevyužívají z části asi větší proto, protože na to prostě nemají. A i když ten příspěvek 100 až 150 tisíc není jaksi žádná výhra, protože dneska zateplení rodinného domu vyjde pomalu na milion, tak aspoň to může být určitou motivací, aby to lidé udělali, protože po zateplení klesne spotřeba elektrické energie nebo vůbec energie i plynu podle toho, čím je dům vytápěn, zhruba o 30%, což je docela důležité a vzhledem k tomu, že ceny energií nám rostou a porostou nebývale rychle i v následujícím období, tak za chvíli se možná dočkáme toho, že by celá investice do zateplení se lidem za takových podmínek vrátila třeba do 2 let. Jo. I tak víme ale, že takové ceny energie jsou naprosto nemyslitelné, zvláště ještě s tím, jak se nám zdražují ostatní životní náklady. Potom jsme tam měli ještě téma plynu, protože v těch požadavcích máme dodávku levného plynu pro tuto zimu, abychom mohli uzavřít smlouvu s dodavateli a zároveň ji uzavřít tak, aby pro podnikatele byla, hlavně pro náš průmysl, pro střednědobé období, protože podnikatelé potřebují plánovat, oni potřebují vědět, jak si aspoň kolik měsíců budou mít garantovanou jasnou cenu energie.
Potom dalším bodem bylo pokračování v dodávkách ruské ropy do České republiky ropovodem Družba a samozřejmě pracovat na diverzifikaci tras z jižního směru přes Maďarsko. S tím sedmým požadavkem je koupit do státního vlastnictví rafinérie, energetické sítě a vodárenství. Dále jsme vyzvedli téma systému emisních povolenek, protože na burzách je potřeba také obchodovat pouze přebytky elektřiny a elektřinu z plynových elektráren a obnovitelných zdrojů a opustit ten systém emisních povolenek, protože ten nám nesmyslně zdražuje energii. Potom odmítnout jakékoliv snahy Evropské unie o zákaz topení dřevem. Je naprosto nemyslitelné, aby lidé dostávali pokuty nebo jim bylo zakazováno si zatopit doma dřevem z našich vlastních lesů, zvláště v době, kdy toto dřevo prodáváme do zahraničí ve velkém. A také když už jsme u té Unie, tak tam máme bod urychleně vypracovat studii přínosů a negativ vyplývajících z členství České republiky v Evropské unii, protože víme sami, že je toho spousta, co odvádíme, pak něco dostáváme a zároveň také jsme obdrželi za celou tu dobu, co jsme v Unii, spoustu různých restrikcí, pravidel, ta byrokracie je neuvěřitelná a já myslím, že stejně tak jako i vy posluchači nechceme, aby byly dál prodlužovány různé jaksi kvóty na to, co smíme vyrábět, nesmíme vyrábět, protože to jsou věci, které nás činí nesamostatnými a my víme, co je pravým důvodem této nesamostatnosti. Takže to byl bod 9. 10. bod, urychleně vypracovat studii přínosů a negativ vyplývajících z členství. Jo, pardon, to už jsem vlastně řekl. To znamená bod 11. okamžitě zahájit podporu zemědělských komodit, ve kterých máme nejnižší soběstačnost a v nichž jsme byli exportéři. Možná si pamatujete, že my jako Česká republika jsme exportovali mnoho ovoce, zeleniny, brambor, vepřové a drůbeží maso. Prostě my jsme byli naprosto soběstační ještě před 30 lety. Díky železné oponě jsme byli nuceni si všechno vyrábět, pěstovat a dodávat na náš stůl a o tuto své bytnost jsme přišli a nyní jsme nuceni vše dovážet nebo většinu věcí dovážet ze zahraničí a naše výrobky nebo respektive naše základní suroviny odesíláme mnohdy do zemí Evropské unie, kde z nich vyrobí výrobek, který nám potom za nesmyslnou cenu prodávají nazpátek. Kromě toho, že ten výrobek nebo i ta surovina pomalu urazí cestu, jako kdyby jela kolem zeměkoule, takže ty náklady na tu dopravu, ty se samozřejmě vždycky promítnou v koncové ceně toho výrobku, tak je to úplně nesmyslné a my potřebujeme se v těchto časech přicházející krize co nejvíce soustředit na to, abychom byli v těchto oblastech samostatní a svébytní, abychom si byli schopni zajistit hlavně potravu. Potom urychleně doplnit a novelizovat zákon o významné tržní síle, zejména tak, aby maloobchod v rukou zahraničního kapitálu nemohl uplatňovat ty nesmyslné marže a nezasloužené zisky. Tohle téma je také důležité, protože zeptejte se výrobců, za kolik vyrábí, zpracovávají a balí a dodávají obchodníkům své zboží a za kolik ho potom vidí na pultech obchodů. Tady je naprosto jasně vidět, že místo toho, aby byla ta největší přidaná hodnota ve výrobě, tak to největší navýšení ceny je bohužel jenom při prodeji. Takže na tom vydělávají společnosti, které jsou navíc dost často zahraniční a odvádějí své zisky svým matkám.
Potom dalším bodem bylo zrušit zelený úděl, protože je důležité vypracovat program, který bude podporovat produkční zemědělství a hlavně vyvážené hospodaření na naší půdě. A také, a to souvisí s tím předminulým bodem, rozšíření živočišné výroby. Na to bychom se měli zejména koncentrovat a pochopitelně s tím souvisí i dostatečná produkce organických hnojiv, protože když nehnojíme, tak nemáme obilniny ani pro naše potraviny, ani pro krmné směsi pro zvířata. Potom 14. bodem je, řekl bych, velmi, velmi důležitý bod. Je to zahájit odbornou přípravu k deklaraci českých národních zájmů. Česká republika nemá vůbec definovány své národní zájmy a je potřeba hlavně začít toto téma veřejně, začít s veřejnými diskusemi, sezvat odborníky a jasně deklarovat, co je zájmem České republiky. Jaké kroky bychom měli dělat tak, aby jsme tyto zájmy naplnili. Potom si možná vy, kteří jste byli na demonstraci, nebo vy, kteří nebyli, tak si ji pusťte ze záznamu, najdete ji na YouTube, najdete ji hlavně taky na stránkách www.narodniradaobnovy.cz, kde si ji můžete celou pustit, tak tam je ta oficiální verze, která byla točena těmi kamerami, které byly na pódiu i před pódiem, takže tam najdete úplně všechno, tak jak to bylo prezentováno v té nejlepší kvalitě. A co se týče právě toho bodu 15, tak ten uchopil hlavně Petr Bohuš, který se dlouhodobě snaží do veřejného prostoru dostat diskuzi o cenzuře a také se snaží, aby sdělovací prostředky předávaly veřejnosti úplné, pravdivé a neskreslené informace. Snaží zajistit samozřejmě, protože my víme, že s Českou televizí i s dalšími veřejnoprávními médii máme zásadní problém. Já dokonce jsem byl překvapen z toho, že se tam zjevila Česká televize na té demonstraci. Dokonce žádali o natočení rozhovoru. Já teda jsem je poprosil, jestli by teda mohli využít přítomnosti našich odborníků a natočit rozhovory s nimi. Natočili rozhovor, tuším, že s Vladimírem Štěpánem, přesto ten rozhovor nebyl nikde odvysílán a z médií jsme se dozvěděli takovou zajímavou věc, protože média do nás nemohla kopnout, že bychom byli nějaká proruská iniciativa, protože to je úplně absurdní, protože nám jde o české zájmy a všechna témata byla jasně pročeská a ani jsme nikde nezmiňovali jaksi nějaké informace, ze kterých by mohli novináři udělat jistý prefabrikát toho, aby na nás zase začali, jaksi, nebo nás začali nálepkovat tou nálepkou proruští, tak jsem se musel smát, protože jsme najednou zjistili, že máme nálepku protiameričtí. Jo? Takže když už nemůžou z nás udělat proruské šváby, tak z nás udělají aspoň, že jsme nějaká protiamerická skupina. Je to úplně směšné, je to tragikomické, ale ono to vlastně možná není komické. Tady vidíme, jak média manipulují veřejným míněním právě na základě toho, jakým způsobem ten článek napíšou. Takže proto Petr Bohuš dlouhodobě pracuje na tomhle tématu a zároveň také na tom, aby byl zajištěn přístup alternativních médií a dalších názorových, řekněme, proudů do veřejnoprávních médií. Tím myslíme různé podcasty, videa, streamy, rozhovory, pořady, diskuze, prostě vše, co nacházíme na alternativních médiích a má to profesionální úroveň, tak bychom byli rádi, aby bylo slyšet a vidět v bloku veřejnoprávních médií
aby třeba Česká televize na nějakém svém kanále věnovala určitý vymezený čas těmto pořadům. Samozřejmě v tuto chvíli je to zbožné přání, ale my musíme jasně pojmenovat, co chceme, protože dokud nevzneseme jasné požadavky, tak nemůžeme očekávat, že je někdo bude chtít plnit. A posledním tématem, a to v závislosti na eskalaci napětí válečného posledních dnů, bylo téma obrany naší republiky. A tam jsme řešili zaprvé nutnost okamžitě vyvolat mírová jednání pro ukončení války na Ukrajině. Možná jste tam viděli i tu mírovou výzvu, kde my žádáme vládu, aby deeskalovala to napětí mezi námi a Ruskou federací, protože kroky, které v poslední době dělá, vedou k tomu, že prstem jaksi dloube do žeber Ruské federace a je jedinou vládou v Evropě, která se takto chová. Všechny ostatní vlády se chovají diplomaticky. A proto my se ptáme, proč se tak děje zrovna u nás v České republice. Myslíte si, posluchači, že to je dáno hloupostí našich vládních představitelů, nebo že v tom je záměr? Já si osobně myslím, že v tom je obojí, ale že v tom je hlavně záměr udělat z nás terč. A proto my z toho máme zásadní obavy, a proto také, a o tom se zmíním na závěr, se bude pravidelně pořádat každý pátek v 19 hodin na náměstích průvod za mír, aby i naše vláda viděla, že my, normální občané naší země, se bojíme toho, abychom nebyli zavlečeni do války a hlavně jsme zděšeni z toho, jakým způsobem se o to snaží zrovna naše vláda, která jde tímto naprosto proti našim zájmům. Ať se jde inspirovat do ostatních zemí, všichni se chovají neutrálně. Nikdo prostě nedělá takové věci, že by si dával na triko hanlivé nápisy, nebo že by dělal billboard s Putinem v pytli. To prostě je naprosto přes čáru a pokud já vím, tak na pana ministra vnitra Rakušana bylo podaných několik trestních oznámení. Dostala se ke mně informace, že ku podivu to policie řeší, že to řeší, tuším, že protiteroristický protiteroristický ano, útvar. Ano. Že opravdu to vypadá tak, že pan ministr bude muset, a nejenom on, ale ti, kteří se na tom podíleli, mít co vysvětlovat a minimálně, že dostane pokutu. Já osobně si myslím, že toto je na daleko větší postih, než na nějakou pokutu, protože zvláště pak víme, že tam je několik věcí, které se týkají i našich státních symbolů, protože že náš státní symbol, kterým je naše vlajka, tak tato standarta byla zneužita, protože není možné zacházet s našimi státními symboly takto. A samozřejmě není, je nepředstavitelné vůbec vyvěšovat státníka jaderné velmoci v pytli na mrtvoli. To je prostě úplně přes čáru. Dalším bodem, který, nebo součástí toho bodu, který se týkal mírových jednání a vůbec Ukrajiny, tak je také to snížení podpory Ukrajině na úroveň ekonomických možností naší země. My si všímáme toho, že i příspěvky ukrajinským občanům, kteří tady u nás dostali azyl, rostou. Dokonce jsou vyšší než příspěvky pro některé naše občany. Tady je zarážející to, že my se vůbec nestaráme o naše občany. Spousta starých lidí už má v tuto chvíli zásadní problémy vyjít se svým rozpočtem. Někteří už s ním dávno nevycházejí. Já když vidím, a dostávají se mně informace a píšou i maily různí lidé, abychom vyzvihli aspoň více do veřejného prostoru to množství starých lidí, kteří si doma netopí, kteří jsou doma v zimě, jedí nejlevnější potraviny a
nemůžou a nemůžou si pomalu ani rozsvítit, protože mají tak drastické náklady na energie, že ty zálohy už dávno překonávají jejich výši jejich důchodu. To je šílené a vláda by to měla řešit. Takových lidí je mnoho. Další ohroženou skupinou jsou svobodné matky s dětmi, ty mají také velké problémy vycházet. Takže snížit podporu je naprosto jednoznačné a zároveň i s tím prověřit oprávněnost každé koruny, kterou poskytneme Ukrajině. Protože, jak víme, tak si vláda odsouhlasila několik takových pomocí za tu dobu. O některých možná ani nevíme. Teď jsme přišli s novou informací, že tady bude vláda chtít školit ukrajinské vojáky. To je další miliarda na tyto výdaje. 10 miliard jsme si půjčili, abychom podpořili Ukrajinu. V této době, kdy přichází velká ekonomická krize a kdy trpí už naši občané, je naprosto nemyslitelné, abychom si půjčovali na to, abychom někomu pomáhali. To prostě by neudělal žádný dobrý hospodář. Mm-hmm. Já, Jirko, jestli dovolíš, já tě jenom přeruším s takovou malou poznámkou. Prosím vás, mně chodí teďkon hodně zprávy od lidí, protože začaly samozřejmě chodit občanům nové zálohy na energie. A ty zálohy jsou v mnoha případech naprosto enormní. Prosím vás, dávejte si pozor na jednu věc. Když dostanete nové zálohy, tak si zkontrolujte, zdali nepřevyšují tu zastropovanou cenu. Protože co se dostává ke mně, nebo je tam hodně případů, kdy ty distributoři nebo ti dodavatelé těch energií na to zastropování v podstatě kašlou a napalují tam do těch nových vyúčtování ceny v podstatě mnohem vyšší. Pokud vám přijdou zálohy, které jsou nad ten rámec toho zastropování, tak proti tomu podejte odpor, nebojte se toho. A těm firmám napište, že prostě s tím nesouhlasíte, protože je to nad rámec toho zastropování. Já to říkám z toho důvodu, že spousta lidí prostě panikaří, neví co s tím. A tam je důležitý ten fakt, opravdu prověřit ten strop, který je danej, přes který by ty firmy neměly přecházet. Takže to jenom jako taková informace pro posluchače. To zastropování je na 240 eurech, což je zhruba asi 4800 korun, takže to by mělo být taky takovým vodítkem pro lidi, aby věděli už na první dobrou, jestli náhodou na nich nechtějí ještě firmy, které dodávají energie nebo hlavně elektrickou energii do jejich domova vydělávat. To je určitě dobrý postřeh. No a posledními dvěma body, které se týkaly té obrany a bezpečnosti, tak byly realizování obrany republiky bez účasti na vojenských paktech. To znamená, že to je ve své podstatě z části jinak řečeno, že bychom měli zvážit naše setrvání v NATO, protože my nechceme být vazaly žádné velmoci a samozřejmě už teďko spousta vojenských analytiků a lidí, kteří si všímají toho, jak je tato spolupráce nastavena, tak mají docela výrazné obavy, jestli by vůbec tento pakt fungoval v případě, že by Evropa byla na hraně válečného konfliktu. Protože
Jedna věc je jaksi dohoda v době míru a druhá je, když dojde k určitému zhoršení situace. A my si nepřejeme být v žádném vojenském paktu, tedy ani v NATO. Potom jsme proti tomu, aby na našem území byly jakékoliv armády. To znamená, jsme proti jaksi umístění cizích vojáků na našem území a také cizích základen. A nechceme, aby na našem území byly jaderné zbraně. Také Martin Koller tam vyzvihl myšlenku podpory domácího obranného průmyslu a hlavně smysluplného a efektivního vyzbrojování armády, aby byla připravena na obranu. Vy, kteří jste na demonstraci byli, tak jste určitě slyšeli jeho projev. Já jsem si všimnul, že byl i samostatně, nejen tento projev, ale i ostatní, šířen po internetu, protože on přesně popisoval situaci, ve které jsme. Naše armáda je naprosto nevyzbrojena, takže my nemáme reálnou možnost se ubránit v případě, že bychom byli kýmkoliv napadeni. Já ti do toho opět skočím, protože já jsem ve zprávách hodinu před tím, než jsme se spojili ve vysílání, tak jsem tam měl zprávu, kterou uvedla, tuším, agentura Reuters, nebo New York Times, teď nevím, myslím, že Reuters to byl. A ta zpráva pojednávala o tom, že v Česká republika, že se tady vyráběla 152 mm a 155 snad mm munice a že u nás na Slovensku a v Bulharsku by se měly tyhle ty závody taktéž zavřít a zrušit, jo? Což je samozřejmě další krok v podstatě k tomu, že my už nebudeme, že oni nás vlastně připravují o ty zbytky té, řekněme, vojenské produkce, kterou my tady máme. A v českých médiích se o tom člověk bohužel vůbec o takovýchto zásadních věcech jako nedozví. Takže to je... Ano, je to příprava na to, abychom se nemohli bránit. Ano. V případě napadení. A faktem je, že jestli to bude takto dál, tak asi nejlépe na takové napadení budou připraveni naši myslivci a lidé, kteří mají doma své vlastní legálně držené, možná nelegálně, kdo ví, co se bude dít v následujícím období střelné zbraně. Je to šílené o tom takto přemýšlet, protože ačkoliv teď to pro mnoho lidí tak nevypadá, spousta lidí, hlavně těch, kteří jsou zmanipulováni médii, křičí, že je potřeba toho Putina dostat z Ukrajiny, úplně ho odtamtud vytěsnit, že je potřeba silné akce. Ti lidé si neuvědomují, že je to křik proti jaderné velmoci, která z nás může udělat de facto jenom šedivé místo na mapě. Já nechci nikoho strašit v žádném případě, proto říkám může, já doufám, že se tak nikdy nestane. Já věřím, že a jsem tak nějak vnitřně přesvědčen, že je to opět další psychologická hra, která je s námi hrána, že se budou snažit všichni eskalovat tento konflikt, abychom byli ještě ve větším strachu, ještě v negativnějších emocích. A dokonce si myslím, že možná přistoupí i k určitému způsobu mobilizace, tak aby opravdu v lidech vybudili ten ohromný strach z války. Je to trošku podobné jako se strachem z covidu. Aspoň tak mi to přijde, i když těžko říct, jak se ta situace bude dále vyvíjet, protože někdy se i takové věci mohou, jak bych to řekl, mohou utrhnout ze řetězu. Jo, může se stát, že ten kontrolovaný strach se pak může změnit v něco, co si nikdo z nás nepřeje a může pak dojít ke konfliktu, protože vždycky, když jsou takto napjaté vztahy mezi velmocemi, jako jsou dnes, tak
stačí málo k tomu, aby došlo k velkému konfliktu. Spousta lidí to tak nevnímá. Já myslím, že spousta lidí to tak začne vnímat v následujícím roce, protože nic nenasvědčuje tomu, že by došlo k mírovým jednáním, že by si sedli státníci u kulatého stolu, že by vůbec někdo vyzýval k těmto jednáním. A já samozřejmě jsem velmi znepokojen, že Česká republika, která předsedá Evropské unii, nic pro tato mírová jednání nedělá, ba naopak ten konflikt neustále rozněcuje. A ještě právě s tím snížením bezpečnostní situace, kdy zároveň díky velkému přílivu migrantů, ať už z Ukrajiny nebo z východu, se nám tady zhoršuje bezpečnostní situace, tak chceme, aby byla posílena pozice policistů ve výkonu, aby mohli tuto kriminalitu účinněji potlačovat, a také žádáme, aby byla vytvořena pohraniční policie. Ty státy, které jsou více na jihovýchod od nás, dost řeší právě situaci na svých hranicích, protože oni o tom média neinformují, ale dochází k masové migraci lidí ze středního východu směrem do západní Evropy. A nejen k odchodu těchto lidí, ale samozřejmě myslíme na to, že po té, co na Ukrajině bylo vybombardováno spousta rozvodných zařízení a určitá část, zásadní část infrastruktury. Takže spousta lidí, kteří nebudou mít ve svých domovech teplo a elektřinu, se nakonec sebere a půjde kam? Do západní Evropy. Půjde hlavně k nám, do Polska, na Slovensko. Takže bychom velmi rychle mohli zjistit, že už tady není jenom těch, já nevím, 400 tisíc, půl milionu deklarovaných ukrajinských občanů, ale že tady za rok můžou být klidně 2 miliony, možná i více. Tohle to všechno jsou ne mé úvahy, ale úvahy lidí, kteří si všímají této zhoršené bezpečnostní situace. A zároveň položte si sami otázku, kdybyste byli na Ukrajině v podmínkách, které jsou úplně tristní, bez elektřiny, bez vody, bez tepla, co byste asi udělali? Sebrali byste se a šli byste dál, zvláště když víte, že vás přijmou v republikách jako je Polsko, Slovensko a samozřejmě s tím největším potleskem a největším vítáním vládních představitelů u nás v České republice. No, takže to byly ty body. Ještě součástí toho posledního bodu tedy bylo, že je potřeba stabilizovat personální situaci v rezortu vnitra a okamžitě ukončit zneužívání policie a bezpečnostní informační služby k politickému teroru zaměřenému zejména proti vlastencům. Ano. My teďko vidíme několik kauz, kdy opravdu taková třeba nešetrná vyjádření jsou brána jako podněcování k čemukoliv. Jednou jsou to otázky genocidy. Víme moc dobře, že s tím teďko řeší problém Josef Skála, který se u vás na rádiu před 2 lety jako historik vyjádřil k té Katyni a jenom za toto vyjádření dostal tuším 8 měsíců natvrdo s odkladem na 15 měsíců a podal proti němu odpor. A já předpokládám, že ta obhajoba jeho bude složena z akademiků a z významných osobností, ať už z východu nebo ze západu, nebo i od nás, že opravdu dojde k jeho očištění, protože není možné, aby za vnešení nějakého o tématu, o kterém se třeba i spekuluje, jak to bylo, neznáme historické souvislosti, pokládáme si otázky a není možné, aby za to byl někdo takovým způsobem prostě odsouzen. Ano.
A zároveň tím reaguju také i na, na to, co teď dělají média z Ládi Vrábela, který prostě pouze jenom takovým neobratným způsobem popsal situaci, kdy by ano, čistě teoreticky mohli ty F-35, které hodlá koupit, na které tuším, že už podepsala smlouvu naše vláda, mohli být schopny nést jaderné hlavice. Ano, ano. A on samozřejmě dobře popisoval, že to není kvůli tomu, aby se bránili někde při nějaké bitvě ve vzduchu, ale že tyto hlavice by byly určeny právě kvůli tomu, aby zasáhly území, ať už jakékoliv. A samozřejmě média okamžitě si našla nějakou kličku nebo ho chytla za nějaké slovo a hned už je to poplašná zpráva. Tady vidíme, že média se budou, a nejenom média a novináři, ale systém se bude snažit de facto likvidovat veškeré politické protivníky a nebo aspoň je nějakým způsobem snažit zaměstnat tím, aby řešili takové věci jako trestní oznámení nebo obhajování se u soudu z naprosto úplně nemyslitelných a vykonstruovaných obvinění. A místo toho samozřejmě, aby prostě nemohli pokračovat dál v těch krocích, o které se my všichni aktivisté a celá vlastně opozice snaží. Ano. Tady je vidět, že toto je zároveň úplně absurdní, když si vzpomeneme na výroky našeho předsedy vlády, pana Fialy, že jsme ve válce. To on opakuje to velmi často už přes půl roku a přitom z žádné válce nejsme. Díky tomu se lidé obávají války, on je straší. Jestli tady někdo vytváří poplašné zprávy, tak jsou to vládní činitelé, kteří o nás mluví a o naší zemi, že jsme ve válce s Ruskou federací. Takže Jirko, to je právě... Také důležité téma. Ano, tak já ti do toho teďkon skočím, protože tady máme teďkon necelých 9 minut do konce. Zase nám to strašně rychle uteklo. Já s tebou potřebuji dělat spíš ty dvouhodinovky. A máme tady pár dotazů od posluchačů. Tak já tě poprosím jenom velice stručně. Ano, budu tentokrát stručnější. Co můžou lidi sami od sebe udělat? Chtějí-li tedy podpořit ten... plán těch odborníků, té Rady národní obnovy a v podstatě tedy kromě toho, že samozřejmě účasti na demonstracích. Jaké jsou ještě další prostředky nebo další, můžeme říct, i nátlakové akce nebo způsoby, do kterých se lidé sami můžou zapojit, protože ty tam nějaký máš. Tak my jsme je vyhlásili i na demonstraci a já bych je rád v rychlosti zopakoval. Tím prvním je posílat e-maily poslancům z požadavky, které jsme popsali a dali na naše stránky. Když lidé půjdou na stránky www. Národní rada obnovy, najdou tam sekci občanské aktivity a najdou tam právě ty 4 kroky, ty 4 aktivity, které mohou dělat. Proto je tam vzorový e-mail. Vy si klidně napište i svůj vlastní e-mail, máte-li nějakou jaksi vlastní invenci, kterou do toho můžete vložit a posílejte je poslancům. Najdete tam i odkaz na jejich adresy a na jejich poslanecké kanceláře. Volejte do poslaneckých kanceláří, ptejte se jejich asistentů, kdy si můžete dát se svým poslancem schůzku a ukažte jim všechno. Ukažte jim složenky, řekněte jim, jaký máte problém. A řekněte jim taky, že chcete vědět, jak se postaví k těm 20 požadavkům, ať od nich máte jasné vyjádření, jestli s těmito požadavky souhlasí a jestli tyto požadavky budou naplňovat.
Poslanci skládají slib a to, že nečiní žádné kroky k tomu, aby nám pomohli v této krizi a aby nás vyvedli i z toho, z té možnosti konfliktu, do kterého jsme zapleteni, tak to je věc, kterou by měli dělat především. To je věc, která souvisí s jejich poslaneckým slibem. Oni mají činit vše pro nás, pro občany. A tady je naprosto jasně vidět, že konají přesný opak. Dalším důležitým krokem pro zesílení tlaku je ta možnost, které můžete využít, zvláště pak vy, kteří jste zaměstnaní a jste zaměstnaní ideálně i ve větších firmách, většinou výrobních firmách. Jděte za svými šéfy, tlačte na ně, ať jdou za ředitelem, ať se ptají, jestli tato firma nebude propouštět nebo přesouvat výrobu někam do západní Evropy či do Ameriky, protože spousta firm bude na tuto situaci reagovat tak, že po novém roce začne výrobu přesouvat. To znamená, že přijdete o práci. Proto vás prosím, zvláště vy, kteří děláte v těchto různých sektorech ve velkých firmách, jděte a ptejte se. Vím, že mnozí lidé se bojí, protože ano, mnoho lidí má hypotéky, úvěry, různé půjčky. Mají strach, že kdyby za tento dotaz byli třeba odejiti, tak že budou mít problém si najít práci novou a s tím souvisí i nemožnost splácet tyto úvěry a půjčky. Chápu váš strach, ale jděte a začněte se ptát, protože opravdu v příštím kvartále, to znamená v prvním kvartále příštího roku, už začne tahle situace nabírat na obrátkách a může se stát, že u tu práci přijdete. Proto je potřeba říct vašim zaměstnavatelům, aby začali tlačit na vládu. Prostě jít od spoda a donutit je, aby začali řešit situaci. A zároveň ty velké firmy, které mají své odbory, a stejně tak jako i různé další instituce, které mají vlastní odbory, tak je potřeba, abyste tlačili i na odborové předáky, abyste zašli za šéfami odborů a začali to s nimi řešit. Je potřeba se třeba i domluvit se svými kolegy, zaměstnanci a jít tam ve větší skupině, abyste zvýšili ten tlak, abyste neměli pocit, že jste sami samotní, kteří se jdou ptát, protože ano, opět tam panuje strach, že by na vás mohlo být ukázáno a že by zrovna ten černý Petr padl na vás. Ale když to neuděláme, tak padne na většinu lidí v této zemi během příštího roku. No a s tím ještě také souvisí právě ta situace, kdy mnozí podnikatelé se bojí klepat na dveře vlády, protože mají strach z toho, že by na ně vláda zaklekla, ať už tím, že by přišli o dotace, to jsou zejména ti, kteří jsou závislí na dotacích a evropských dotacích, a pak také ti, kteří napřímo s velkými dodavateli zasmluvňují ceny energie, protože i tam panuje strach z toho, že by se jim mohla zvýšit cena. Jestliže budeme čekat, až bude hůř, tak pak bude opravdu nejhůř. A také se z té situace nemusíme dostat. Ano. Tak krize tu nelze odvrátit, to víme všichni, ale můžeme udělat všechno pro to, abychom zachránili alespoň, co nejvíce bude možné. A tou poslední aktivitou, a tu v tuto chvíli vlastně považuji za jednu z takových možná nejdůležitějších, protože všichni víme, že máme strach z války. Máme strach z toho, aby se to tady v Evropě nezačalo opravdu eskalovat, že by tady to válečné šílenství propuklo možná i fakt v hrozbu konfliktu, který je docela za dveřmi, a pro srovnání naší situace se situací, která byla před druhou světovou válkou, tak já taky zjišťuji, že spousta takových různých mých známých, kteří mají určitý barometr na situaci,
tak se snaží už si hledat i možnosti třeba odcestovat z republiky nebo mít zázemí někde jinde pro případ, že by se to tady horšilo, tak aby měli možnost zmizet. Já osobně, protože jsem vlastenec a srdcem jsem v České republice, tak neuvažuji o žádných zadních vrátkách, protože my musíme bránit nás a to, co tady vybudovali naši předci. A právě proto pořádáme ty pochody, které můžou dělat všichni. Říkám pořádáme, protože to pořádáme my všichni občané. Hlásíte se mi z různých měst, že byste měli zájem pořádat svůj vlastní pochod. Tyto pochody jsou naprosto decentralizované. U nás v Praze začínáme tento pátek v 19 hodin pod Ocasem na Václavském náměstí. Bude to každý pátek od 7 večer, jo, od 19 hodin. Vy můžete se domluvit se svými známými, vzít si svíčky, dát si je do sklenice nebo si vzít lampiony, přijít na vaše náměstí v pátek večer od 19 hodin, přijít tam, sejít se tam s ostatními, nebo ze začátku možná začnete sami, ale to nevadí. Ta jiskra se zažehnout musí. Tak. A Jirko, je to potřeba dělat. Tak, díky moc, máme posledních 5 vteřin, takže děkuju a...